Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče a hráčky u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Takže ještě jednou díky za vaši podporu a po dvou epizodách z Hirschfeldenu, kde jsme se bavili lovem hůz, se dneska vracíme na Leighton Lake, na tady toto jezero a pustíme se do dalšího plnění nějakých misí. Doufám, že se mě aspoň dvě mise nebo úkoly nebo zakázky, jak chcete, podaří dneska splnit. Takže my jsme u první a sice naším úkolem je ulovit medvěda, tady v okolí kostela v Ronaki zásahem, poslouchám ho, někde tady je, zásahem maximálně na 50 metrů, takže jsem zvědav. Někde tady je, páč to už se mě ozýval, jenom aby jsme věděli, já jsem ještě blízko, tak musím jít, ještě nejsou v té oblasti, to si musím pohlídat, samozřejmě. Ještě nejsou, čověče, tak ještě musím okeřík dopředu. Doufám, že si ho teďka nevyplaším, páč to je tady, jako vím o něm, on ví o mě teda, jo, zatím, takže je to 1-1, jak říkáme my tenisti 50-50. Tady je, ty brďo. A doufám, že to dostal, tyjo. Zatím to nevypadá, ale ty bláho, je tam. A já doufám, že stojím, no ale já nestojím, ty brďo, v té ach jo, tak to byla chyba. Já nestojím určitě v té, no teď jsem zvědavej, co z toho bude teda, protože medvěda jsem jako jasně ulovil. Ty bláho, byli blízko. Tak pojď, kamaráde, kde ty seš? Tady je takovej, jo, tam leží, tak teď jsou zvědavej, protože medvěd samozřejmě byl jako v dané lokaci, já jsem nebyl v dané lokaci a teď teda jsem zvědavej, jak to hra jako vyřeší. Pojďme se podívat, co bylo úkolem od doktora, on byl totiž potěšen tím, jak jsme se poprali s panem Černým, ale to už je x desítek epizod zpátky. No a jeho úkolem bylo vydat se tady ke kostelu v Ronaki a ulovit černého medvěda jednou střelou na 50 metrů. Tak jsou zvědav. Ne, on to nepočítal. To znamená, já musím být v té lokaci. No tak to mám radost, ty brďo. To mám radost, protože myslím si, že tady žádný takovej další druhej nebude, ale můžem to zkusit. Počkej, já jsem se teda nepodíval, na jakou to bylo vzdálenost, abych teda byl ještě jako... Dej z dobrku. OK, malý střih, tak já jsem se na to podíval, bylo to na 30 metrů, takže to bylo všechno v pohodě, jenom prostě chyba byla v tom, že já jsem nestál v té lokaci, což je teda velká škoda, už jsem to mohl mít splněný, ale nevadí, tak mrknem se na to, jestli tady nepotkám ještě nějakýho medvěda. Tak jak jsme vlastně naposledy na Leightonu lovili ty medvědy, který jsme dva měli střelit, nebo já jsem měl střelit zbraní 270 jednou ranou na 100%, tak... Vlastně teď nám tam naskočil na právě tady ten nový úkol a to je střelit medvěda na 50 metrů. Hernajs, to mě teda mrzí, že jsem to tak ty brďo promeškal. Ale tady by teda mohli někde být, já jsem schválně tady, dal jsem to na večer a jdu tady kolem toho prostoru, protože by tady mohli být jako na zóně pití, že jo, klasika, tak jak jsme to dělali minule, od 19 do půlnoci mají ti medvědi zónu pití, takže flintu máme, což je Ivaněc, máme i plán odhodlání, ale chybí o mě ty medvědi teda, jo. No, tady máme jelence černovocasí, což není úplně to, co chci. Ale nevadí, jdeme dál, to tady někde bude ten medvěd. A tady máme, hele, tady máme dalšího, druhý pokus. Mám ho na 54, ale problém je, že se potřebuju připlazit. Potřebuju se dostat blíž, no ten tam mě tam sedí, ty brďo. Pozor.
Pozor, pozor, pozor. Jo, tak to je on, čověče, to je on. Já si musím hlídat hlavně, abych se dostal do toho... Jo, je tam. Do toho perimetru a do té oblasti, odkud ho mám střelit. Zatím ho teda mám úplně, úplně mimo. Ale ten tam sedí, ty brďo, jak na talíři. Ten tam sedí, jak na talíři. A já mám ještě co dělat, abych se dostal do té oblasti. Tak, pojď, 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 pojď. Takže Flinta je připravená. Ještě tam stále nejsou. Ještě tam nejsou. No tak za chvíli už tam budu, ty brďo. To je kdo z koho? Jestli já nebo medvěd? Neví o mně, neví o mně. Zatím o mně neví. Hluchý jak patrona. Vydrž tam, kamaráde, vydrž tam. Prosím tě, pro mý zlatý oči. Už jsou tam. Tak. No ty jsi to musel dostat, kámo. Jasán. Hele, nakonec jsem to teda dal. Udolal jsem ho, pěkně tady na mě čekal. Meďa, beďa. Jo, pěkný skořicák. Tak, pojďme se na to podívat. Na 32 metrů. On tam stál? To se mě nechce ani věřit. Já jsem si myslel, že tam sedí, ty bláho. Pěkný, skóre 800. Dobrá samice. Ale proč mě to nepočítá ten... Proč mě to nepočítá ten úkol? Ulov černého medvěda jednou střelou do 50 metrů. Toto je zvláštní. To mě teďka není jasný, proč mě to vlastně nepočítá toho medvěda, protože to bylo 100% do 50 metrů. Jako v té oblasti jsem byl, to nebudem diskutovat. Dobře, tak jdeme znova. To je zvláštní, opravdu je to zvláštní. Tady to vypadá, jak kdyby se nám tady blížil další Meďa Beďa. A toto nevypadá na medvěda. Co tady je? Je to medvěd, čověče. Hele. Zvedni tu hlavu ještě, kámo. Zvedni tu hlavu ještě. Ty to dostaneš. Haha, takže by teďka? Že by teďka? Teď už snad ano, tyjo. Není možná teďka žádná výmluva, čověče. A ten to dostal takzvaně, jak říkáme my sportovci, na solár, anebo z haslo v ohni. Hele, dostal to výborně. Samice, medvěd černý, skořicový. A zase nic, čověče. Já jsem si nevšiml, na kolik byl metrů, ale střelou do 50 metrů. Vydej se ke kostelu Ronaký, ulov černého medvěda, jednou střelou do 50, ale já už jsem ho nemohl líp ulovit. Teď jsem si teda opravdu nevšiml, na jakou vzdálenost jsem ho ulovil, ale nebudem diskutovat. Já jsem stál maximálně tady, což je 33 metrů, to prostě bylo 50 metrů jak vyšitej. Takže... Nechápu, kde je teďka problém, čověče. Aby mě tady nějací ti medvědi zbyli, jako jo, protože toto je opravdu zapeklité. Je tady nějaká stopa, ale toto bude určitě od medvědice a mám přesně představu, kdo to je. Jak je tento daleko podle dalekohledu? 35 metrů. Nechodím zpátky a tady jde před náma nějaký další. Ne, toto není medvěd. Takže, co tady tento?
No tak tento jako zhasl, jo? Tento je jako jasný, ale na jakou vzdálenost to jako čert jako... No hele, pojďme se na to mrknout. Tak, pojďme na to. 36 metrů samice. Já nevím, jestli to teda má být samec, nebo... Tam je teda jako medvěda, no, ale to je medvěd černý, že jo? Toto je medvěd černý. Sice je teda skořicovej. Střelený na 36 metrů. A dám přijmout. A nic. A nic. Tak někde tady v tom úkolu vidí černého medvěda. Tady je, hele, tady je další. Pojď, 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 kamaráde. Já jsem změnil čas. Větří, větří, co větříš? Co větříš, kámo? Ale jako... Hele, nakonec to šlo. Nakonec to šlo teda. Ale... Já jsem teda změnil to, že jsem ho střelil tou brokovnicí, ale to z toho nebylo úplně patrný. Ale tam totiž nebylo jednou ranou, ale jednotnou ranou. Nevím, jako jak si mám vyvodit z toho, že to je jednotnou ranou, že to je z brokovnice. Každopádně z té brokovnice se mě ho podařilo trefit a bylo to ono, čověče. Takže trošku jsem jich tady vystřílel, těch medvídků teda. Ale OK, hele. Jako výsledek se počítá, já jsem... Hele, pohoda. Navábil jsem ho, takže ho mám a úkol je splněný. A schválně, jaký nám tam přibyl teda další s panem doktorem. Ulov 4 černé medvědy. Škoda, že jsem jich teďka ulovil asi 20, tyjo. No tak 20 jsem přehnal, ale OK, takže 4 medvědi. Tak to bude těžký. Tak co ty, kámo? Ten utíká. Tady máme prvního medvěda, kterého bychom mohli teda trefit, jo? Jestli se teda zastaví, kamarád. Takže nástřel máme jasný. No, hele, možná ho nechám jít. Tak, tady máme pěknýho jelence, bělovocasáka. Tak, pojď, kámo. Ty půjdeš, ty půjdeš. A škoda, ale každopádně myslím si, že tam došlo k nádhernému krobotovému dublu. To už jsem dlouho nedal, čověče. Už dlouho jsem nedal žádného dublika, ale tady to vyšlo úplně nádherně. Co tady? Jo, pozor, pozor, ten medvěd je tady, ten medvěd je tady, nekecej. Tak pojď, kamaráde. No, tak to, ten je jasný. Ten je jasně, jo, jo, hele, klesá mu to, takže ten medvěd tento taky dostal. Tady jsou ještě ty vapitice. Ale pojďme na to, ukaž medvěd. No, richtig, tyjo, no, ale dívej se, když se daří, tak se daří a i takovým lovcům, jako je krobot. Tak, ale tady vážení, opět teda super zásahy, takzvaný krobotův double. Tady ležijou ty brďo vedle sebe, tak to byla funglovka, opravdu funglovka. Už dlouho se mě to zase nepovedlo, tak a jsou to dva samci, takže tento, dívej, to dostal pěkně na srdce, to je nádherný, 166-10. A tady toto bude zlaťáček. No hele, ten nedostal vůbec žádnou šanci, úplně super strefa, jak chceš, bezvadný. Ještě jsem jednoho nevyzvedl a už mě tady běží druhej, tyjo. Tak to je slušný. Akorát, že nevím, jestli tento jako je ochoten... No, tak je ochoten počkat, tak to je fajn. Jo, haha, super, takže jednoho máme tady. Pojď, kámo, tady tento je pěkně trefenej. A jo, no nekecej, sval a levá plice, to byla trefa. Skvělý, na 228 metrů, taková krobotovka.
Samice, jednička, hele, to je mě úplně šumák, prostě to se počítá. Takže jeden z těch čtyř, co po nás chce pan doktor. A tady leží druhej. A nejde tam nějaký třetí třeba? Jako by se to hodilo, víš? Tak, tady máme teda druhýho medvěďáka, kámo. Pojďme se na to podívat. Hele, dobře to dostal za chůze, že jo? Vlastně je to samice, 203 metrů, ale to se zase se to počítá, takže ještě potřebuju dva ty medvědy, abych měl čtyři. Další úkol, do kterého se dáme a odskočíme se od těch medvědů, tam mě samozřejmě chybí ještě dva medvědi trefit, aby jsem splnil ty čtyři, co bylo v úkolu, tak my si dáme další z úkolů, další zakázku a sice trefit losa z ukrytu. Tak, a v noci. Tak, losa máme i ukryt. Pojďme dovnitř, já doufám, že nám los neutekl. Nebo v tomto případě losice, no ne, s touto ani nehlo. Je tam úplně v klidu. Není podmínka, aby to byl zrovna samec. Pojďme se na to podívat, je to tady ten BT8. Ulov v noci losa z ukrytu. Tak to právě provádíme. Ukryt máme postavený. Lokalizujeme znovu toho losa. Ten je tady. Vytahujeme Kenninga. 300 metrů máme nastavený. A trošku se teda jako zaklidujeme. Tak. Co se stalo? Já si myslím, že zatím se nestalo nic, ale tady předpokládám, že tady vznikne lovecký tlak. A je tady, trošku dál vznikl, ale výborný, takže to se počítá. Vylízám z ale pust mě tady z toho ukrytu ven, čověče. No, já jsem tady úplně, já jsem tady za to. Já už jsem se lekl, že jsou tam zaseklej. A tady jde další, ale to už mě nezajímá, já jdu tam pro toho. Tak pojď holka, ty jsi mě tady zasekla takhle u vody, ale nevadí. Tak pojďme pro tebe. Hele, dostala to dobře, málem skoro do srdce, čověče, na 285 metrů. Máme nový úkol 9 od BTho a samozřejmě 8 splněnou. Co je teda ten další úkol od toho BTho? Ulov 2 losí samce revolverem Max s puškohledem. Aha, tak to bude problém, protože já asi nemám ten puškohled. Tak, tady máme medvěda, dívej se, pojď kámo, pojď. Já ho tady už nějakou dobu vábím. Pojď sem ke mně, trošku máš špatný směr, holku. A tamto vlevo je taky medvěd. Ne, to není medvěd už. Ne, to je keř. Kam on tady utekl? On tady zaběhl do toho, do vody, jo. Už ho vidím, pojďme. Vytrvalé. Pojď, holku. Jo, už jde tady. Vytahuju dalekohled opět. Tak jo, to je vončo, kamaráde. To je vončo. No, dostal jsi to, myslím, třikrát. Ale dostal jsi to nějak solidně, ty jo. No, hele, moc solidně ne, teda. Tak to je zvláštní, ty jo. To je zvláštní, ale tady jsem ho viděl, takže asi ne. Nakonec to teda dostal, trefil jsem ho dokonce i zhasl teda, až po nějaké době. Škoda, že teda to nebylo na místě, nevím, kde byla chyba, OK. Jo, já jsem střílel moc vysoko. Mhm. Tak tam byla ta chyba, už je mě to jasný. A jo, vím, že já jsem mu nechtěl trefit tu hlavu. Na 22 metrů. To nevadí, ale je to třetí medvěd. Ne, to už byl čtvrtý, takže doktora mám hotovýho. No tak to jsem nečekal, že to půjde tak rychle. Tak jsem asi na nějakýho méďu. Ježišmarja. Ale toto je, kamaráde, další z úkolů, který mám splnit. Takže,
Počkej, já se podívám na to, co jsem teďka splnil, nebo co jsem splnil, to vím. Trefil jsem ty 4 medvědy, ale ulov, vydej se nahoru kraken a ulov v noci lukem černého medvěda. To řešit nebudu. Já bych chtěl teďka ještě zkusit tady toto. Ulov v noci samce vapity západního libovolnou brokovnici. Takže brokovnici máme. Máme tady i ty vapiťák, no tak toto ne, jeden vapiťák, druhý, třetí. A teďka už jenom se tam připlížit a hele, to půjde jako raz, dva, jo, já se připlížím. Ti vapiťáci ti jdou po té vábničce jak slípka po soplu, nebo po flusu. A to půjde, já se jenom podívám, kde mám tu vábničku na vapiťáka na sedmičce. Máme tady pěkně 100 metrů. Je mě jedno, který ho střelím. Ani nemusím tady toho samce. Ale ani toho nemusím dávat. Prostě jakýkoliv, zvedněte se. A dívej se. Už jdou. Jako toto, jako jestli nějaký zvíře slyší na ty vábničky, tak mně přijde, že ten vapity, ten je úplně exemplární případ. Ten prostě slyší na tom vábničku, jak ti říkám, jak slípka postát a potom jde jak slípka po soplu. Tak, pojďme si ho ještě trošku přifouknout, jak říkáme milovci. 80, já ho potřebuji na těch 50 metrů, takhle kdyby se s ně postavil z boku, prosím tě, bylo by to fajn, jako 70, tak ještě si ho takzvaně přifouknem. No kluci, vy se mě tady začínáte předvádět, tak 66, OK. Pojďme si ho ještě trošičku, jakože ten zlaťák by byl jako super, jo, nebo je to zlaťák, nebo kdo to už je čertovem. Tento je 269, tento byl až 300. Tak. Tak, teďka. Tak, máme 50. Tak co? Já doufám, že jsem někoho trefil, tyjo. Zatím to teda nevypadá. To už si dáme druhý pokus. Máme tady znovu, oni se tady uvelebili o trošičku dál. Já jsem samozřejmě... Jo, nějaký tam padl, čověče, tak to jsem nepostřehl. Každopádně ještě si dám jeden pokus teda. Zkusím se přiblížit jako dál. Jsou tady, oni se tady posadili totiž. Jsou nervózní, chápu, rozumím tomu. Plně vás chápu, hoši, já bych byl taky nervózní, kdyby na mě někdo střílel. Zkusím se dostat tady k tomuto stromku. A uvidíme, co z toho bude nebo nebude. Tak, já jsem tady u nějakého keříku. Takže se pojďme zvednout pomaličku. Jo, to je ono, to je ono, toto je prostě hodinářská, lovecká hodinářská práce. Tak, jo, úplně jsou neviditelný. Teď to s nima teda ani nehne. Vůbec, tyjo. Oni jsou snad hluší, ti borci. Tak kdy se rozběhnete, kluci? Vůbec nic, čověče. Na 30 metrů. To bych samozřejmě mohl začít pálit, tak jako... Tam nemám co zkazit, jo? Tak, ty už musíš ty opadnout. Nikdo nic, ty brďo. No. Ty jo. Ty jo, ty musíš být úplně plnej těch broků. Tak se pojďme na to podívat. No úplně se to nevyvedlo, jak jsem si představoval a už zhasl.
Úplně se to nevyvedlo tak, jak jsem si představoval. Budu muset na brokovnici zabojit. Ale ten medvěd šel třeba dobře. Dívej se, fakt, že špatný trefy, ale to nevadí, tam nestalo jak, tam bylo jakože ulovit, takže mám jako hotovo a jo, hele, jich tam bude víc, jako, ono jich asi jako padlo nakonec víc, akorát to prostě nebyly ty trefy, jak jsou zvyklé, že to že zhasne jako v ohni. Nakonec jich tam, jako, jsem jich asi střelil hodně, ale musím říct, že v té noci prostě jsem nebyl schopen je najít, což by byla dobrá práce pro Astu, nebo pro Rafana, ale ty jsem neměl. Takže, ale, nicméně, my jsme splnili dneska 3 úkoly, to jsem ani nečekal, to znamená, ulovili jsme brokovnici v noci Wapitiho, ulovili jsme v noci z ukrytu losa a co, 4 jsem splnil. Ulovil jsem 4 medvědy a ještě jsem dal toho medvěda v té dané oblasti. Tak to musím říct, že to považuji za celkem úspěšnou epizodu v rámci tady toho plnění těch úkolů. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, no a doufám, že se uvidíme u nějaké další epizody. Mějte se fajn a zatím čau.